Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího videa, tentokrát tady Jaroše Serova. Čau! Tak, jak se dneska máte? Máte se parádně? Já perfektně. Dneska co to? Kdyby se dostalo jedno video od uživatelky, ne od týhle přímo, ale co to? Jedno takový malý videjko, kdo co streamoval živě. A docela jenom člověk na třeba na tuhle holčinu, tady to mělo být, nadával. A ona tam jde slyšet i ta druhá, protože tady ta, co to tak byla u kávošky. Tady se na to podívat. Tak máme srandu trošku. Pojď nějak ti zajoluje. Ha! Šup. Prý přestaň. Jak jí teďka ještě strapnilo, hej. Přestaň. Ježišmarja, ale jdem radši pokračovat. No comment. No, normálně ta holka je normální, fakt že jo. A nic. Jako už se takhle se musím smát, protože ona zapne stream, uživatelka Lentilka, já nebudu povídat její celý jméno, a ona zapomene to vypnout. No jo, jednoduchý, a jde sem pokračovat. A už je tam za mě třesení. Bomba. Takže opět dvě normálně spadly někam do prdele. Wow. Takže aspoň tak. A bum, tarata, bum. A potom něco rozbili. A to nevadí. Jednoduchý. Nebo pokračovat radši, protože tomuhle vyjadřovat se radši nebudu. Hmm.
že jsi si toho všimla až teprv teď, ne? Je, já to ještě vysílám. No, všimneš si toho teď, no, vidíš to. Ta holka je fakt nenormální. A jo, nepokračovat. Já... Ale... Tak máme smůlu lidi. A jo, škoda. Vysílala živě, tak jdeme se podívat dále. Na další, jestli tady má něco. Nervy na jednoho člověka, jo. Tak to bude na mě. Tak to se podíváme. Koukám bez zvuku. To se musím normálně smát. Trápný. Koukáš mi? Ty streamuju já? Teď začínám streamovat na Apple Pay? Prostě to neumíš. Já ti říkám, prostě to neumíš. Jsem se normálně lek. A že má nervy na jednoho člověka. Mě by zajímalo, jak to myslí ten název? Nervy na jednoho člověka, to by mě taky fakt dost dobře zajímalo. Nervy na jednoho člověka, tě pádem asi myslí mě. To pokračovat radši. Jednoduše, co vám ještě povím, tak ona co to, ta holka, tablet a Facebook. Ježišmarja, tady se furt já. Ha. Ventilka si změnila úvodní fotku, takže tady už nemáme nic, škoda. No, nevadí, já ještě budu mít blokovanou, tak to. No nic, dámy a pánové, já se s váma loučím. Když tak po případě like, nebo dislike, a nebo mě odepírejte, sdílejte toto video, takže se mějte krásně a pište vás, jo? Zatím. Čau.